Laco Pecko, já si pamatuju ještě ve federální lize, já to tady možná už říkám po několikáté, a tento snad nedal z 10 cm to přestřelil, nebo dal to do břevna, takže si to pamatuju možná Jožka, ne že vlasama, ale on je starý. Jinak máte s Lubošem Velkým krásné sestřích, oba dva máte stejnou barvu, stejný kadeřník. Laco Pecko to nedal asi z 10 cm, myslím, že Jožka to může pamatovat, tohle hráče. Takže když to prostě podceníš tu situaci, jak to takhle může dopadnout? Já jsem s ním hrál s Lacem ještě, říkám, že jsi starý, vole. A Gottwald, jak to byla megalomanie, tak tenkrát v Drnovicích, tak nevím, že jel, to byl takový, trénoval nás Brickner, trenér Bricknera, jel pro obránce do... Na Slovan Bratislava, museli jsme čekat na stadionu, nebyly ještě mobily, a to byl 94. rok. A najednou se rozrazily dveře, vlítnul tam pan Gottwald a vedle něho byl Laco Pecko. Prostě jak mu to tam nabídli a bylo to velký jméno, no přiveda. Si pamatuju, že trenér Blikner, ten se zroutil, tam říkal, že jsme měli přivez obránce, on tam byl. Takže to je taková perlička, ale byl to enormně rychlej hráč a on těch šancí opravdu spoustu si vypracoval, spoustu jich zahazoval. To byl extra. Víš, co je pruse, tady při těch situacích, kor tady v tom mediálním světě, se to strašně lidi pamatují. No to se chci zeptat, Honzi, jestli to je jako taková jedna z těch nejtrapnějších věcí. Jo, jestli tě pak zpětně štve i to, jak to bylo trapný. Jako tohle? No, tohle, no. Stalo se ti to někdy? Stalo, no. Takhle úplně před prázdnou bránou. Právě, že stalo, tak proto mám jako pochopení. Já si myslím, že... A je na to nějaký recept? Tohle to kolikrát bývá těžší, než nějaká... Jo. A je to jenom o té koncentraci? Prostě, jo, stoprocentně. To spíš je to jednoznačně v hlavě. Člověk už má ruce nad hlavou, už se raduje, už se vidí, jak poběží někam do rohu vochcat praporek. A takhle to prostě někdy dopadne. Taky se dá říct očůrat. Dá počůrat. No. Takže nemusím mluvit, jak já. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.